jsem měl trošku problémy s tím hodem. Eldar říkal, že ne úplně dobře nastupoval. Bylo to tím tlakem, který na tebe byl? Ale nevím, čím to bylo, já se na to musím podívat zpátky, teďka taky jsem dostal pár bomb. Já si myslím, že to bylo tím, že jsem se nechal uníst. Dáv mě tlačil dopředu a šel jsem tam moc brchle, moc rychle a měl jsem si chvilku načíst, měl jsem si chvilku počkat, ale zas třeba kdybych se hodil načítal, tak by se líp trefil. Hele, teďka, kdo ví, těžko říct, ale přímo na těchto vstupech budeme muset zapracovat na tréninku, na tom zapracujeme, na těch entrancích, ale zase jsem si otestoval hlavu, Kincel takhle tvrdou bombu nemá, takže asi tak. Když jsi to tam chytil do toho double legu, tak on ti tlačil tu ruku nahoře, cítil, že byl jako silnej na tu váhu? Hele, já jsem po 15 letech nastupoval v těžké váze, frár dneska měl třeba 105 kg a měli jsme zápasy 89, jo, takže já jsem měl jít catchweight na middleweight a nastupoval jsem v těžké, tak samozřejmě, že frár má sílu. Všichni tyhle ty fráři, kteří nastupují tady v oktagonu, jestli si myslíte, že nemají sílu, tak to byste zkusit. Jako 105 kg fighter, profesionální fighter, který nemám sílu, já jsem takový ještě nikdy nepotkal. Mm-hmm. Lidi říkají, on nemá sílu. Byl jsi tam s ním, ten frár má 105 kg, zápasil po celém světě, zápasil v UFC contendru a lidi budou se ptát na to, jestli mají sílu, to myslím, že je blbá otázka, pojde. Když navážil o 3 kila, tak ty jsi říkal, že tenhle zápas není vůbec o váze, ale co ti proběhlo hlavou, když jsi to zvěděl, tu informaci? Hele, on ne, že nenavážil o 3 kila, on nenavážil o 6 kilo a kvůli němu jsme dělali 89, aby s tím neměl problém, takže on se o 6 kilo netrefil. Podle mě to byl jasný taktický tah, který mu z začátku vycházel, on chtěl přijít tvrdý, silný a vsadit všechno na jednu kartu a na začátku kola to urvat. Tam se trefil, viděl, že mu to nefunguje a potom už mu odcházeli jak psychicky, jak fyzicky síly, když viděl, že prostě ten první tlak nedal, tak mu odcházeli potom síly. Ty jsi ho brutálně tlačil v mountu vlastně hlavou, nešel si do žádného ground and pound, byla to taktika, že se držel prostě přišporovaného na té zemi? Tam už jsem poslouchal trenéra, měli jsme ho unavit position vždycky before submission a chtěl jsem si ho nachystat do nějaké submise, slíbil jsem trenérovi submise k narozeninám. A to dopadlo a kdybych šel do Grand Empandu, bych tu pozici mohl ztratit a bylo to moc brzo v tom zápase, abych s ním prostě ztratil tuhle pozici. Ono, když by bylo 4 minuty a dál, tak bych přešel na tvrdý Grand Empand, kdyby byla třeba minuta do konce, ale nechcete s takovýmhle frajerem to ztratit 3 minuty před koncem kola a pak tam stát a čelit jeho bombám. Takže ještě jsem měl před sebou jako dost času. Z mountu mě rozhodčí v podstatě nemůže postavit a bylo dost času. A vnímal jsi, že ta hala pískala, když jsi takhle jenom kontroloval bez úderu? Hele, já jsem to vnímal, říkal jsem to trenérovi a jako za mě na to řekl, hele, teď už se ti nikdo nebude ptát, jak jsi vyhrál, hlavně, že jsi vyhrál a lidi, kteří budou chtít najít, hej, tak ho najdou vždycky, já jsem ho krásně kontroloval, dominoval a hala pískala, no tak, hele, já jsem porazil soupeře v prvním kole za 3 minuty a lidi říkají, že to byl ode mě slabý výkon, tak to je asi pochvala, ne? Tak jsem tady s trenérem a týmovým kolegou Carlose Vémoly, jak bys Eldar se zhodnotil výkon teďko Carlose? No trošku jsme měli strach na začátku, ano. Myslím, že ještě pár tam bylo by těžko, ale udělal přesně, jako by ukončil tím, co jsme trénovali, víš. Takže spokojný jsem, musím trénovat teďko víc, myslím, na těch chybách, abych to nestalo v autoaréně. V čem byla ta hlavní chyba, že nemohl hodit Matava hned? Já myslím, že prostě nenalepil se na něho, furt snažil se ten takedown, jako by zdaleko šel. A ne, že dostal tělo na tělo, ale prostě chtěl jeho rukami jakoby chytit hned. Myslím, že prostě ten nástup byl špatný, musel schovat jeho trošku, ale ten Matava byl na to připraven, on viděl, co bude dělat, takže... Takže špatná příprava do takedownu, myslíš? Ne, špatná příprava, ale špatně to nejel, jako myslím, že neměl cit v tom nebo něco, prostě ne špatné, já myslím, že ten, jak ho nahulil, tak prostě z toho, víš, protože na začátku ho nahulil a on byl otřesený trošku, ano. A z toho prostě začala mu motat se hlava a nemohl to udělat, co se normálně trénoval. A kontrola na zemi pro tebe? Jo, kontrola, jakoby to, co dělal na zemi, jsem byl spokojný, protože tam už ho nepustil, prostě přilepil se k němu a dělal přesně ty věci, používal váhu, nepoužíval tolik sil, používal váhu, držel ho, nic k němu, k ničemu ho nepustil prostě a přesně co jsme drillovali, vytočil se a udělal, ukončil. Já jsem viděl, že tlak hlavou tam byl brutální, vlastně se Carlos ani tolik nehnal do ground and poundu, tak tohle jste trénovali? My jsme nepospíchali, jakoby ukončili, hlavně byla jakoby cel kontrola a ukončit to byla jakoby třešinka na tom tortu, jo? Ale hlavně byla cel kontrola, kontrolovat. My tady stojíme s Andrejem Andersem, trenérem Carlose Vémoly, jak bys zhodnotil dnešního výkon? Tak byl to takový test, samozřejmě papírově to byl outsider, ale na druhou stranu to byl dobrý test, protože má opravdu KO úder a dokázal tam něco trefit, ale viděl, že Carlos má plechovou palici a že ho jen tak nikdo jako nesestřelí a nakonec si stejně prosadí to svoje a já
myslím, že to tak bude i v O2 aréně 20. května, takže byl to dobrý test. Na začátku tam byl Carlos poměrně v problémech na jeho poměry. Co se dá zlepšit pro příště? Já si nemyslím, že byl úplně v problémech, jako říkám, něco tam inkasoval, ale to v podstatě v každém zápase něco člověk inkasuje a otřesený nebyl. Pořád šel vlastně za svým soupeřem a on prostě ten styl má celkem jasně daný a ty lidi vědí, co od něj čekat, ale stejně se dokáže vždycky prosadit, takže na tom je to založený. Neříkám, že to nejkomplexnější bojovník na světě, ale prostě v tom, co dělá, je naprosto skvělý, dominantní a Almatov, ať spousta lidí ho extrémně podceňovala, tak prostě to není žádný prostě Niemann, který šel v Contender Series prostě s Jamal Hillem, má prostě tvrdý úder, dokáže vypnout na jeden úder, to jsme viděli už několikrát v oktagonu, takže dobrý test. Ty jsi jeden z mála v Čechách, možná jediný, který dokáže naplnit plnou šatnu profíků svýma bojovníkama. Jak to probíhá vlastně, když třeba někdo vyhraje, prohraje, ta atmosféra, ovlivňuje to nějak ostatní další zápasy? A tak musím se snažit, aby neovlivňovala, protože samozřejmě, když někdo třeba prohrál, tak musíme se soustředit na ten další zápas, který nadchází, nenechat se tím ovlivnit. Takže to je o mě, abych ty své emoce prostě v sobě utlumil a soustředil se na to bojovníka, který jde dál a nemůžeme koukat zpátky. Prostě je to sport, někdo prohraje, kdo vyhraje, ještě kdo prohraje, tak prostě to už nevrátíme zpátky a musíme jít dál. Takže tak to funguje v té šatně. Ok, super, děkuju.